zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector. Já jsem Matěj Rybský a vítám vás u mého pondělního breaku, což je můj osobní projekt, kde každé pondělí otevírám 3 balíčky, z toho jeden pak dám bokem, který losuju mezi mé patrony na stránce patreon.com. Všechny karty z balíčku potom vystavím na stránce mé firmy Absolut Card Collector, na jejímž kanále se právě nacházíte. Dnes nás čeká Upper Deck Series, měl jsem 2008-2009 Series 1, měl jsem 2 produkty z sezóny 2008-2009. Ještě mám OPG a ty si necháme na příště, protože jsem pro Absolut teďka natáčel box OPG 2009-2010, takže OPG jsem si užil až, takže mám nějakou změnu. Dáme si Series 1. A Series 1 jsou známe Young Guns kartami, má to vlastně napsáno i na balíčku, co jsou nováčkovské karty těch nejlepších hráčů, nebo jsou ty asi nejžádanější nováčkovské karty v hokeji. A jaké hráče můžeme najít v tomhle ročníku? Je tam Steven Stamkos, jednička draftu v té době, Drew Doughty, Jakub Boráček, nebo Claude Giroux, který si pamatuju v té době, jeho karta byla docela levná a pak samozřejmě se z něj vyklubala hvězda Philadelphia. Takže ten by byl také fajn. A dále tam je možnost najít insert 1-4. A vlastně poměry vkládání najdete na zadní straně, na Q4 jsou tam Hattrick Heroes, Winter Classic, Sophomore, Sensation, Captain Collins a můžou tam být a memorabilie. A v tomhle roce ještě dávali pro deck 2 jersey do jednoho boxu, takže 1-12, což je celkem slušná šance. A pak tam mají ještě Fab 4 Fabrics, to jsou 4 hráči na memorabilí nebo UD Gamepage, to je vlastně parální varianta. Může tam být i podpis, Signature Sensation je jako 288. A je tam třeba Alex Ovečkin, což by bylo fajn, Clearcut, Winners je jako 288, jsou Clearcut karty. A takové plastové vyřezávané. Není to Clearcut parálka, jak znáte teďka, ale to byl v té době to byl klasický insert. A jednak už 48 by měla být parálka, buď exkluziv nebo high gloss, tak uvidíme, co se podaří. Jeden balíček dám teda bokem. Bejset klasický o 200 karta, je to vždycky rozdělená na dvě části. Tak a tady máme hnedka insert na zadní straně. A bude to parádní insert, tak jdeme na to. Karty jsou, no ani nejsou muslimé, jen tak drží jako při sobě. Nick Schultz. Manny Fernandez, jednoduché krásné řadovky, Michael Peca, Adam Burish, a Dick Cooley, Curtis Sanford, Jordan Staal, Jason Spezza a tady máme krásnou kartu Sophomore Sensation, což Sophomore vlastně je druhá sezona daného hráče, takže sophomore karta a je to Patrick Kane, který byl vlastně měl Young Guns kartu sezonu předtím 2007-2008 byla jeho nováčovská sezona, takže 1-4 to by bylo tohle, takže Patrick Kane určitě super, já teda doufám, že ty nejlepší karty nejsou v zadní části balíčku. Takže jdeme na to. Trevor Daly, Todd White, Zdeno Chára, Marek Svatoš, slovenská stopa. A je tam Jerzina. Jméno hodně slabé. A ještě takové provedení, jaké moc člověk nemusí. Dress Blue Jackets logo Edmonton Oilers. To je malinko hrana ještě taková širěká, takže Jerzina se povedla. A zase je to s takovou, no, ten stav je určitě lepší než FMVP z minulého týdne. Takže Jerzinka super, na Q12, to se povedlo, Brandon Dubinsky, Matias Eilund, jméno. O, teď už jsem si řekl, že je to zajímavá karta, Martin Brodor je zajímavý na každé kartě, ale to je checklist, takhle vypadal checklist, takže na tom ještě Hráč a Viktor Kozlov.
Takže v druhém balíčku Jerzina. Tady je možná ta hrana. Je poškozená, bohužel. Tak mám štěstí na poškozené mimošky poslední dva týdny. Nevím, co jsem si to zasloužil. Tak, a tady už vidím něco pěkného. Tak, tady to vypadá na decoy. A ještě Yangan, co jsme mohli být. Medniskanen, ale žemský. Sice mám, ale tak super. Chris Russell. John Michael Lyles. Decoy. Andy McDonald. Sergej Kosticin. Brian Gionta. A Ryan Kessler. To myslím také mám, ale byly by to dvě karty do sbírky. Jersey na Edmontonu. Bohužel taková, jaká je. Takže pro mě nejlepší karta balíčku je Sophomore Sensation Patricka Kanea. Takže tak. Zase takové, no, Jersey se povedla, ale je tam ale. Takže tak doufám, příští týden si dáme teda ty UPG 2008-2009 a pak budu muset vybrat další balíčky na otvírání. To je ode mě vše, mějte se fajn, ahoj.